Vlak už jede a panika, jak můžete slyšet, značně roste. Paní profesorka má starost, ale ne zase tak velikou, protože pevně věří, že se tam všichni ve zdraví nacpeme. Všichni. Co pan řidič, jak se tváří? Nic moc. Otevřeme dveře. Tak já jdu. Já to vezmu na to. Spoustu lidí. Slyšela jsem klobásek. Kde? Kde? Klobásek žije. Já jdu. Ano, a P2 už sedí, klasika. Dobrá. Myslím, že jsem z toho vyvázla fakt dobře, protože si i sednu. Kufr má Káťa. To jo, no. Ale jako trochu by mě zajímalo, kde můj kufr skončil. Máš nějaké pocity, Týno? Co? Máš nějaké? Já jsem takový sviňáci. Bude to hraje za srdce. Tady jsou ještě volný místa. Že jo? Že jsou tam volný místa. Tady takhle. Děti se tam vejdou v pohodě. Jo, hoďte tam nějaký děti nahoru. No tak já myslím, že k naší situaci by to teďka stačilo. A závěrečné slovo předávám Bambi. No to určitě, no. Závěrečné slovo, takže jsme se všichni vešli. A všichni SOS tak sedějí a to je hlavně. A to je to, co nás ve škole právě učí.